Novinkou pro seniory v rámci Akademie třetího věku, kterou pořádá Městská knihovna již 12. rokem, je virtuální univerzita třetího věku. Jedná se o distanční formu univerzitního studia pro ctižádostivé a snaživé seniory, kteří chtějí vyzkoušet něco nového. Absolventi získají certifikát a budou promovat v Praze. Myšlenka vznikla paradoxně díky nezájmu odborných lektorů jezdit přednášet do malých knihoven. Právě pro ně připravila provozně ekonomická fakulta České zemědělské univerzity v Praze sadu virtuálních přednášek. Ta Česká univerzita tady, bych řekla, tu slepou díru našla a vytvořila ty přednášky. A mi to přišlo jako velice zajímavá alternativa pro takové ty ctižádostivější a podobně, kteří právě hledají i jiná témata. Přihlásit se může každý zájemce. Nezáleží na vzdělání, podmínkou je jen věk nad 50 let. Přednášky mají vysokoškolskou úroveň. Když je ta přednáška předtočená, ona se prostě pustí a prostě trvá půl, tři čtvrtě, některé trvají hodinu. A ti posluchači musí neustále sedět a poslouchat, když se to tak úplně řekne. Takže je nabitá vědomostmi, musí neustále ti posluchači udržet pozornost. Takže je to trošku náročnější, protože jsou to někteří malinko ze začátku takový jako vyplašení. Já bych řekla, že to těší. Prostě ty přednášky, jo, já už jsem si tu minulou dvakrát přečetla, ale ještě to v hlavě prostě pořádně nemám. Já jsem tu chodil už do předešlých přednášek a tak tam to bylo jako jenom se prostě posadilo, povykládalo, ale teď je to jako, že už musíme nad tím opravdu přemýšlet, tak je to jako lepší. V probíhajícím semestru je přihlášeno 23 posluchačů seniorů. Jako další téma si vybrali etiku jako východisko z krize společnosti. V každém konzultačním středisku pracuje jeden školený pověřený lektor pro kontakt s univerzitou. Pro řešení všech administračních záležitostí u nás je to Lucie Kazlepková. My teď vlastně začínáme a je přímo předepsáno, že začínat se musí astronomii, která má 4 přednášky a je to pro zjištění takového toho, jestli je to vůbec pro ty seniory zajímavé, jestli je to zajímavé a jestli to bude fungovat, jestli se to zaběhne. Potom právě už jsem jim dala na výběr, můžou si vybrat další téma z dalších 16, která ta univerzita nabízí. A tam už potom se to počítá do toho jejich, řekněme, prospěchu, když to tak úplně řeknu. A oni, když absolvují 6 jakýchkoliv semestrů, jakýchkoliv témat, tak už dostanou, jsou pozváni do Prahy, jsou promováni, dostanou index. Má to prostě opravdu takový už ten glejt té vysoké školy. Pro úspěšné splnění semestru je potřeba po každé přednášce absolvovat individuální test a poté také závěrečnou zkoušku. Je vhodnější, když má každý přístup k internetu. K dispozici mají seniori i skripta. Můžeme, než odešleme test, potom doma, tak to můžeme právě si přečíst a pořádně prostudovat, než člověk něco zaškrtne. Po absolvování 6 semestrů budou účastníci pozváni na slavnostní promoci do Prahy. V příštím semestru posluchači dostanou také indexy. V Moravskoslezském kraji je 11 konzultačních středisek, v celé republice je jich 132.